Pokud ještě nemáte tento kanál v odběrech, klikněte prosím na tlačítko odebírat dole pod videem. Podpoříte tak mou tvorbu a pokud jste již tak dávno učinili, můžete mne podpořit i sdílením tohoto videa. Jméno Panigale, pojmenované podle boloňské čtvrti Borgo Panigale, se poprvé objevilo v roce 2012 na superbajku 1199, který nahradil dlouholetý model 1198, tedy vlajkovou loď italské firmy Ducati. V době uvedení na trh Ducati tvrdila, že 1199 Panigale je nejvýkonnějším sériově vyráběným motocyklem s dvouválcovým motorem na světě. Ačkoliv má model 1199 stejný charakteristický červený lak a burácející zvukový projev V-twinu, změnil pro Ducati pravidla hry a znamenal posun v konstrukci jejich plnotučných superbajků v době, kdy se třída blížila k hranici 200 koní. Kromě zvýšení objemu první Panigale, Ducati porušila tradici tím, že měla bezrámový podvozek, což znamenalo, že všechny vnější pomocné prvky, jako jsou budíky, vidlice a kyvná vidlice, byly přišroubovány přímo ke zcela novému, údernému, 90-stupňovému V-twinu Super Quadro. Nové umístění motoru pomáhalo udržet hmotnost nad předním kolem, což zlepšilo ovladatelnost, ale také zkrátilo motocykl z pohledu jezdce, který měl o zhruba 3 cm kratší dosah k řídítkům. Kyvná vidlice byla prodloužena o téměř 4 cm, takže 1199 Panigale měla ve skutečnosti o 7,6 mm delší rozvor než 1198, přestože zbytek motocyklu byl mnohem kompaktnější. Eliminace tradičního příhradového rámu pomohla Ducati ušetřit neuvěřitelných 10 kg z celkové hmotnosti motocyklu. A to už jeho předchůdce byl nejlehčím motocyklem ve své kategorii. Plně natankovaná 17 litry prémiového paliva a připravená k jízdě měla Panigale udávanou hmotnost pouhých 188 kg. Pro srovnání, BMW S1000RR váží včetně paliva 204 kg a supersportovní motocykl Honda CBR 600RR 187 kg. Motocykl se také vyznačoval zcela novou jezdeckou pozicí, která se u těchto strojů zaměřených na výkon nikdy předtím neobjevila. Jezdec seděl více vpředu, což mu umožňovalo lépe kontrolovat jízdu ve vyšších rychlostech. Ducati také upravila točivý moment, aby byl motocykl ovladatelný od nejnižších otáček při prudké akceleraci, s čímž měl jeho předchůdce problémy díky přílišnému množství síly na spodní hranici. Výsledek byl ohromující a za pořizovací cenu jste mohli mít nádherný italský superbike, který nejenže táhl jako vlak, ale také se ovládal jako obvykle svižnější japonský litrový čtyřválec. Zpočátku byl model 1199 k dispozici jako standardní stroj i jako luxusnější model S. Tento špičkový stroj byl vybaven elektronickým odpružením Ehlins, přepákováním a monoblok brzdami Brembo. Součástí byla také kontrola trakce, jízdní režimy, elektronická kontrola brzdění motorem, kluzná spojka, quickshifter, hořčíkové a titanové díly motoru a tak bychom mohli pokračovat dál a dál. Vedle standardních modelů 1199 a 1199S se objevila řada speciálních Panigale, kdy každá z nich měla svůj vlastní jedinečný nádech a stejně nehoráznou cenovku. Jedním z prvních z nich byla Ducati 1199 Panigale R. Model R, určený pro sběrateli i závodníky, stál při svém uvedení na trh v roce 2013 necelých 800 tisíc. Tento stroj vzal motorku nižší specifikace a přidal k ní ty nejlepší doplňky, které se za peníze dali koupit a vytvořil tak homologační speciál Ducati, který mohl startovat v závodech World Superbike. V roce 2013 pak Ducati vydala i variantu svého špičkového sportovního motocyklu 1199 Panigale S Senna, věnovanou mistru světa Formule 1 Ayrtonu Sennovi. Stroj vycházel z modelu 916 vydaného v roce 1994. Čistý výtěžek byl věnován charitativní organizaci. Další variací byla 1199 Panigale Tricolor, která opět převzala standardní motocykl a obdařila ho několika vkusnými doplňky. Majitelé, kteří si ho mohli dovolit, dostali nádherný tříbarevný, respektive trikolorní lak, závodní ABS a datalogger. Třešničkou na dortu byly i dvojice nezbedných titanových sliponů Terminony, které zvýšily výkon na 186 koní na zadním kole. Poslední hurá akcí pro speciály 1199 Panigale byl model 1199 Superleggera o hmotnosti 166 kg a výkonu 200 koní. Filozofií tohoto modelu bylo co největší snížení hmotnosti, kterého bylo dosaženo použitím exotických materiálů. Tato limitovaná střela stála neuvěřitelných 1 600 000 korun a byla vyprodána dříve, než všech 500 motocyklů opustilo výrobní linku. Motocykl vycházel z modelu 1199R a získal 200 nových dílů, včetně hořčíkového rámu a kol, prvků z uhlíkových vláken a ultralehké litiové baterie o hmotnosti 700 gramů. Navzdory přepracované elektronice a stejné hmotnosti jako tehdejší motocykl World Superbike, byl motocykl při jízdě ve vysoké rychlosti poněkud náročný na schopnosti jezdce.
To však nakonec nevadilo, protože většina majitelů využívala jen drobné procento výkonu této bestie. Snížená hmotnost, prodloužená kyvná vidlice, podsedlové výfuky a veškerá elektronická výzbroj dělaly Spanigale v zatáčkách bestii. Veškeré obavy, že by monokokový podvozek mohl znemožnit jízdu v extrémních úhlech, rozpílil jediný tweet legendárního vysloužilého šampiona Superbike a testovacího jezdce Ducati Troye Bayliese, který si Panigale vzal do Mugella a okamžitě na ní jel o půl sekundy rychleji než na kterémkoliv motocyklu, který kdy řídil. To bylo v superbikeové specifikaci a jak Bayliese řekl, na silnici se mu nic nepřiblíží. V roce 2013 sešla středně velká 899 Panigale s menším objemem, jenž nahradila odcházející model 848. Tato střední váha Ducati byla oproti starému modelu o krok vpřed a byla standardně vybavena rychlořazením. Styl byl také radikálně modernizován, aby odpovídal svému většímu bratrovi 1199 a vytvořil z něj impozantní zbraň na okruhu. Byl také o 5 kg lehčí a rychlejší než model 848 a zároveň byl pohodlnější a dokázal více odpustit. Na rozdíl od svého velkého bratra, malá Panigale nepumpovala a necukala zadkem, ani když jste pořádně přidali plyn. Z 899 Panigale se vám zatočila hlava vzrušením, ale nedělalo se vám špatně strachem jako u silnější verze. Panigale je senzační i na silnici, má sametové odpružení a překvapivě prostornou jízdní pozici. K dispozici jsou tři dokonale odhadnuté elektronické režimy, které vám umožní různou úroveň výkonu, odezvy na plyn a ABS a je vybavena nejlepším systémem kontroly trakce namontovaným na Ducati. Dravý quickshifter funguje stejně dobře při jízdě na běžné silnici jako na závodním okruhu. Je jednoduše skvělý. Přestože model 899 přišel o nádhernou jednostrannou kyvnou vidlici z většího modelu Panigale, byl standardně vybaven systémem ABS a stejným systémem kontroly trakce jako model 1198. K dispozici měl také systém Ducati Engine Brake Control, který se staral o brždění motorem a zabraňoval zablokování zadního kola. Jakoby to nestačilo, ve standardní výbavě měl k dispozici režimy Race, Sport a Wet. Model 959 Panigale byl navržen tak, aby prodloužil životnost baby řady sportovních motocyklů Ducati. Zvýšení objemu bylo kromě jiných změn nutné k tomu, aby motocykl splňoval předpisy Euro 4, protože dvouválec 899 Superquadro byl navržen tak, aby splňoval pouze normy Euro 3. 959 Panigale byl fantastický sportovní motocykl v jakékoliv společnosti. Většina motocyklu byla převzata z modelu 899, nicméně čep kyvné vidlice byl snížen o 4 mm, aby se zlepšila trakce na trati a stabilita na silnici. Navzdory monstróznímu výkonu a točivému momentu, které někteří původně kritizovali jako zbytečné, byl ve skutečnosti uživatelsky přívětivější než model 1199, a to díky chytrému elektronickému balíčku E-Hlinz, který při přepnutí do režimu Race zvyšoval kompresní odskokové tlumení. Když jste motorku přepli do režimu Sport, získali jste navíc systém ABS pro průjezd zatáčkou, který při pozdějším opření se do brzd zatáčce výrazně snižoval riziko lowsideu. V roce 2015 se model 1199 rozrostl na 1299. Tento krok někteří kritizovali, protože se domnívali, že stávající 1199 je už tak dost brutální na jízdu. Jejich obavy se však brzy rozptýlily, když se při uvedení na trh ukázalo, že navzdory vyššímu výkonu a točivému momentu je ve skutečnosti mnohem ovladatelnější. Kromě toho, že je model 1299 zbraní na okruhu, byl také vyvinut s ohledem na silniční jezdce a tak získal vyšší displej, pohodlnější sedlo a lepší uchop řídítek než předchozí model. Stejně jako u předchozího modelu 1199 vznikla i u modelu 1299 řada speciálů, které měly motocyklu dodat další výkon, lepší styl a také konkurenční výhodu v pedocích světových superbajků. Špičkový model S dostal vylepšenou elektroniku, odpružení a lehčí kovaná kola. Od tohoto modelu se oddělily motocykly jako například nádherná Final Edition, která měla být posledním plnotučným superbikem firmy s motorem Dové. Tento model byl uveden na trh v roce 2017. Měl výkon 209 koní a představoval dokonalý vrchol rychlosti a krásy, oděný do elegantního tříbarevného laku inspirovaného italskou architekturou. Ačkoliv postrádá pískovanou skříň a hliníkové vložky válců, které se nacházejí na stejně krásném modelu 1299 Superledgera, sdílí s ním zbytek komponentů. Patří sem písty s vysokou kompresí ve specifikaci superbikeů, bačky s vysokým zdvihem, lehký setrvačník a klikový hřídel s wolframovými protizávažími a titanové ojnice. Dostali byste též sadu sexy výfuků pod sedlem ve stylu World Superbike, které vyhovují normě Euro 4. V roce 2018 skončila V-Twin Panigale a stala se historicky prvním dvouválcovým superbikem Ducati, který nezískal titul World Superbike.
Nahradila ho zcela nová řada Ducati Panigale V4, která byla vesměs oceňována jako motocykl, který mění pravidla hry a získal prestižní ocenění Motorcycle News motocykl roku 2018. V4 při svém uvedení na trh jednoduše ohromila. Motocykl poháněný motorem V4 objemu 1103 kubických centimetrů a výkonu 211 koní byl také nejrychlejším motocyklem, který kdy Motorcycle News testovala. V rukou profesionálního testera Bruce Dana zaznamenali skutečnou maximální rychlost 307 km v hodině. Ducati Panigale V4 je sportovní motocykl s desmodromickým 90-stupňovým motorem V4, který Ducati představila v roce 2018 jako nástupce modelu 1299 s motorem Dove. Verze s menším zdvihovým objemem motoru odpovídá soutěžním předpisům kategorie Superbike, které pro tříválcové a čtyřválcové čtyřtaktní motory uvádějí objem nad 750 do 1000 kubických centimetrů. Panigale V4 používá nový motor Desmo Sedici Stradale V4, odvozený od závodního motoru Desmo Sedici MotoGP. Elektronika modelu Panigale V4 zahrnuje systém kontroly wheelie odvozený z modelu 1299 Superledgera spolu s kontrolou trakce a driftu. Brzdy mají nový systém ABS určený pro průjezd zatáčkami ve vysokých rychlostech. Ducati a Brembo navrhli o 70 gramů lehčí brzdové třmeny než u modelu 1299. Na rozdíl od většiny pouličních motocyklů a předchozích modelů Ducati jiných než závodních strojů MotoGP se motor modelu Panigale V4 otáčí v opačném směru než kola, což působí proti gyroskopickému efektu a snižuje tak sílu potřebnou ke změně náklonu motocyklu. Bývalý šéfredaktor Matt Wildy při příležitosti světové premiéry řekl: vyrobili nejžádanější sportovní motocykl na planetě s úžasnou, lehkou oladatelností, vynikajícím podáním výkonu a takovou rychlostí, že vám zkreslí smysly a prověří vaše schopnosti. Je to opravdový zážitek. Motor podává výkon nádherným, lineárním způsobem, který lze snadno využít, ale jakmile se roztočí, staví se vám dech. Má spoustu duše a řadí tak rychle, až vám to dech nakonec vyrazí. Přestože je to čtyřválec, stále zní a působí jako Ducati. Ačkoliv standardní motocykl Panigale V4 byl působivý a nabízel dostatek výkonu, objem 1103 kubických centimetrů znamenal, že byl zakázán v produkčních šampionátech superbikeů. Model V4R, který byl odhalen v roce 2018, ukradl celou show a na litrový motocykl dosahoval šílených výkonových hodnot. Využíval stejné ohromující linie modelu Panigale spolu s agresivními blatníky a žábrami připomínajícími žraloka. Tento stroj vypadal rychle už jen při stání. Motocykl dosahoval stejného výkonu jako původní Desmo Sedici GP3 z roku 2003 pro MotoGP a byl překvapivě dobře ovladatelný pro jízdu na silnici. Reakce na plyn byla ostrá a elektronika nabízela až futuristickou bezpečnost. Abyste však pocítili skutečný přínos karbonových křídel, museli jste mít schopnosti profesionálního závodníka. Ačkoliv byl model V4R vyroben jako základ pro závodní projekty superbikeů, nejednalo se o limitovanou sérii superbikeů na rozdíl od mnoha motocyklů, které používali jejich soupeři v těchto šampionátech, jako například Kawasaki ZX10RR. Pro dosažení úrovně výkonu vzala Ducati motor V4 Stradale o objemu 1100 kubických centimetrů a zmenšila ji tak, aby vyhovoval pravidlům závodu superbikeů. Používal stejné vrtání jako dříve, ale zdvih byl zkrácen o 5,1 mm, čímž se snížil objem na 998 kubických centimetrů. Motor pak debitoval v pedocích světového superbikeu v roce 2019 s výkonem 217 koní. V roce 2020 nahradila Ducati model 959 modelem Ducati Panigale V2. Ducati do motorky promítla veškerý technologický pokrok. Elektronika motorky spolupracuje se 6-osou inerciální měřící jednotkou, tak jako Panigale V4 nebo v ostatních Ducati. Dvouválec Superquadro, možnosti nastavení odpružení podvozku a závodní rychlořezení nabízí jezdci vyšší výkony i bezpečnost při jízdě na silnici i na okruhu. Nová Panigale V2 je zas o kus zábavnější a uživatelsky přívětivější než Panigale kdykoliv předtím. Rodina Ducati Panigale si tedy právoplatně zaslouží označit za legendu mezi sportovními motocykly a vzhledem k tomu, že se jedná o vlajkovou flotilu společnosti Ducati, určitě se s dalšími modely ještě v budoucnu setkáme v rámci novinek z motosvěta na tomto kanále.